řekl, taká nám tak otrucky. A jde budu ho zdrážit. Tak já mám dělat třeba pět. Já to mám bez toho podívání na hled. Mě mi potřeba. Já jsem tam hodčela do kursu i to. Ten pes. Buf. Oh, interesting. Who's hopping? Yeah. Damn it. Ha ha. Oh merde. No that would be a good one. Proto se padnou se zábradlí a šlach ten se vozenku a... Ojoj, říká to on mi. Máš víc, co udělá. Víš mi šupina. Ano, mám nahoře a tenkovou. Ano, já jsem si všiml, že vypadá jinak. Říkala vlastová. Já si kochnu. Schatz, das krieg ich nicht drauf, wenn du es wenn du's spielst. Co říkám, ve dvě ráno přijde majitel hotelu udělat takhle vypínače. Oni se nebyl, já jsem jenom před loďí. No a to... Já jsem oni se tady... Tak to je, jsou nějak upravený vlasy, ale to se nedává. A pak, že takhle trusky. Ne, nedávej mi to, já nechci tušit. Nechci takhle trusky. Já nechci takhle trusky, ne.